Takže krásný večer, zdraví vás Karkáška, jmenuji Meterová. A počkáme si, až se proběhnou více lidí, aby jsme mohli uskutečnit výklad karet zdarma. Takže teď, jako, jakmile tady bude 5, 10 lidí, 15 lidí, vyčkejme na ostatní, kteří sdílovali na Facebooku, kteří opravdu hodně sdílovali. Zdravíme Lucinku správkyní. Hezké odpoledne, Janičko a Pavlíno. No, Lucinko, zklamu tě, Pavlína tady není. Nechtěla jsem zklamat lidi na Facebooku, kteří to fakt sdílovali. Ale ona ta potvora nechce hořet. Takže, ale kde máme ty lidi, kde jsou? Lucinko, vy? Tak já čekala na návrh, my jsme tady jenom dvě. A tolik lidí to sdílovalo na Facebooku. Musím poděkovat, hrozně moc lidí to sdílovalo. Proto jsem dneska tady pro vás i bez Pavly Vědmy. Nový klad karet, nemyslete si, ono to taky dá zabrat. Takže pojďme dát první cigaretu, než přijdou další a další a nevně. Tady začnou všechny zdraví. A aby byla férová kartářka, tak musíme si počkat na další a na další diváci. Takže pojďme dát první cigaretu a rozjedeme to dneska na plný kecky, jasný? Takže pojďme dát první cigaretu, vyčkáme na ostatní, kteří to opravdu sdílovali na tom Facebooku. Musím říct, že nesmírně hodně jste to sdílovali. Za to vám velice děkuju jako kartářka, ale počkáme si trošku, až tady bude nával. Takže dáme jenom cigaretu a pak začneme věštit. A to bude masakr. Takže kdo se dovolá, tomu ráda vyvěštím karty, ano? Takže zdravím všechny, máme dneska výklad karet zdarma. A vidím stále, že ještě se sem nedostali spoustu lidiček, který prostě opravdu musím říct na tom Facebooku neskutečně sdílovali. Neskutečně. To číslo nepípá, to číslo nezvedám, ano? Já jsem řekla, že je to věžba zdarma. A já si počkám a z vás tady bude aspoň 50-60 lidí. Nebyla bych férová, kdybych hned na začátku to zvedala a vy byste se dovolali třikrát. To ne, já chci, aby Ježíši neposílejte platby. Jo, to je 10 korun. To je 10 korun. Zdarma, prosím vás. Takže kdo na mě kouká, pojďte na živenka, ať mám přehled, kolik nás tady dneska je, jo. Je to furt málo, 40 lidí je pro mě málo. Takže já jsem férová kartářka a já si počkám na to, až nás tady bude 50-60. Ano, já vím, že mi telefon zvoní, já to vím, ale já nechci, abyste se někdo dovolal třikrát a ty ostatní se nedovolají. Tak hodem, hodem, sdílujte to na Facebooku, ať to můžu zvedat další a další volající. No sdílujte to na tom Facebooku, že právě teď vysíláme zdarma. Hodem. Takže zdravím Monika celou skupinku z Irska a jdeme na ní. Monik, máte boží oko. Hala, nebude starší, to není řízek pro vás. Bude o něco mladší než jste vy. Hnědová se, jestli bude plešatej, že živej, to mi karty neukážu. My jsme to neslyšeli, miláčkova moje. A mě to nedá. Mě to prostě nedá, já jsem hrozná kartářka. Fakt. Já jsem hrozná kartářka. Já to musím zvednout. Krásný den, tady paní Demeterová, halo, halo, halo. Tak nám to někdo vyp... Aha, Janičko, zdraví. Kolik je let? A jak se jmenuje sestra? To je hezký od vás, Janičko. To je krásný. A proto mi to nedalo a proto jsem vám to zvedla. Wow, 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 ty rávy mi dneska dáváte, to je dneska masakr, ale opravdu masakr. A kde mám tu Pavlu Vědmu? Ne, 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 nesklamuje, protože oni to hodně sdílovali na Facebooku, ale fakt to sdílení bylo neskutečný.
na jednom Facebooku to bylo 80krát, na druhém Facebooku to bylo 60krát. Já jsem opravdu dneska čekala, že to bude racho. Takže děkuju za každý like a děkuju za každý odběr. Když budete mít odběr, přijde vám vždycky zvoneček. Budete vždy vědět, že tady paní Demetrová pro vás dělá akce, výklad karet a všechno možný. Miluju vás všechny. Tak, krásný den tady paní Demetrová. Halo, halo, halo. Michailo, zdravím. Michailo, takovýho pořádnýho řízka, co? Šťavnatýho. Jo, holka. Šťavnatý, když do něj kousnete, je šťavnatý. Takže, ale necháte mě taky dokouřit? Můžete si paní Demetrová nakouřit? Ha, ha, ha.